Zdravím, mé jméno je Hobbyčkář Z a já vás vítám u dalšího videa, tak pak pokračí další momentu další Minecraft a s ním Lucky Wars. Já se podívám, jestli mi, jo, jdeme v pohodě písničky, já to jenom slyším hrozně na hlas, protože, no, nevím, jak se mám prostě nastavit v těch sluchátkách. Mám teďka úplně nový sluchátka a oni mi prostě na nich slyším úplně všechno. No, každopádně, já je tady teďka. Moje vole, to je takhle úplně nový, jako jo. Tak to fajné, to si jdem hnedka zahrát. Já se budu muset sundat, protože mě to jinak asi nepůjde. No, takže vememe si náš krásný kit Variora. Že Varior přináší štěstí, jak tak jsem zjistil, tak nějak úplně jakože to. A jdeme na to. Dneska jsem tady bohužel sám, to ovšem úplně zas tak nevadí. I tak si můžeme dát krásnou hru, si myslím. Tu. 3, 2, 1 a jedeme na to. Jo, tak super. Tak co nám dáš? Meloun. To fakt? Meloun? Co je tady? Taký sponže, nějaký další věcičky, nic moc pořád. No, tak to jsem taky nechtěl úplně zase tak jakoby. To máme taky na dvě věci, že jo? Máme věci na dvě věci. Na hovno a na nic. Lucky Sword. Tak ten se nám naopak hodí, ten je krásný. Aha. Zajímavé, tak teďka právě jsme měli Unlucky Block, což vlastně znamená, že nás to okamžitě zabije. Nevím, tohle se stává hodně málo kdy, když se tohle to stane, ale OK. Beru to. Dáme si nějakou jinou hru. Čekat moment, za chvilku by se mělo startnout další server. Tak skoč tam dělej. No, tak tam neskočí, protože tam stejně nikdo není a ty to nevíš. Fajn, tak tam skočím já. Stejně budeme tak jako tak spolu. Tak, vidíš tohle. 4 proti 4, už zase OK. Tam je jeden, tam druhý a naproti třetí, já jsem tady čtvrtý. No, je to docela pěkný. Vlastně ty baráky ani vůbec nejsou nejhorší, mně se docela dost líbí, jako abych pravdu řekl. I tohle nevypadá vůbec špatně. No, já jsem si zapomněl zítky do prtelky dubový. Do prkínka dubovýho, tak šup, jdem. Jsem si vlezl na špatnou stranu. Tady bude, jo, tady to je. Šup, sám dáš kvadlinu. Taky na dvě věci. Co tady? Nějaký lasovit, sponže. Tady taky. Je, máme helmišku. Rostu miloučké, co je tuto zase Spidermanová hůlka. To my nemůžeme použít, takže stejně nám to je na nic. Tak pojď. Wow. DJ. Hobbyčkář, jo, jako fakt. Už zase DJ máme. OK, no. Každopádně, dělej, otevři se. Tohle nepotřebujeme a tohle dáme pryč. To se nám ani nehodí, ani trošku. Tak šup, honem, rozbíj se. To trvá, ty vole. A někdo koukám, nebo poslouchám, moment, hůlka neviditelnosti, to taky nemůžu. Já ty holky nemůžu, protože oni je můžou jenom takový ty VIP a podobně, že jo. Slyš, jak tak poslouchám, tak někdo spadnul gásta, což není úplně dobrý. Úžasný dolec to. Kytičky, ty jsme zrovna nepotřebovali. No, každopádně my jdeme teda dělat dál. Vodu jsme dostali, dobré. Tohle je házecí slime, ten můžu použít, to není žádná hůlka. Koně jsme dostali, super. Jaký dřevěný věci, super. Ještě něco super dostaneme, jo, tak tohle se hodí. Co ještě? Gold. O, 16 goldů. Myslím, že jenom jeden. Wow, fuck, jděte do prdele. Lucky slimy, nemám rád. Já vás tady všechny pozabijím. Tak pojďte, dělejte, chytněte. Mám na vás celý den. Koukám, že už nejsem, jakoby, už bych nemohl být poslední. Že někdo už tady umřel.
Já už mejde. Taky můžeš chcítnout. Skapej. Skapej na moje dřevěné mečando. Ty vole, těch tady je, ale... Krucinál, tak už skapte. Když si tak teďka říkám, já bych si z něho mohl vzít tyhle ty věci. No jo, ty vole, tak je to dobrý. Tak je to dobrý, já už myslel, že budu bez věcí normálně. No tak to je masivní, to jsem nevěděl, že jde. Teda takhle, to jsem udělal teďka poprvý, že jo, takhle udělal. Tak, co máme tady? Jo, Exploration Bow, to ani nevím, jak funguje. Toho nic nevyleze, OK. Tady taky nic, co to s tím je, sakra? Co to je? Mě nechtějí normálně si nic spavnout z toho. Tam jsem viděl perly. Čky. Taky nic. Nějak se mi nic nechce spadnout. Tak jsem zpátky, ještě jsem trošku měl takový lak, mamka přišla do pokoje, že jo, tak znáte to někdo, že jo. Tohle zahodím. So much higher, fly. So much higher, fly. So much higher. Ne, tak na zpívání fakt nejsem. Teda jsem, ale... Jakoby někdo mi říkal, že radši ať nespívám, že to je strašný, otřesný úplně. Prej. Tak dobře, nebudu zpívat. Nebudu zpívat. Tohle taky nechci. Taky nechci. Co ještě můžu vyhodit? Dejte mi něco, co můžu vyhodit. Tohle taky můžu vyhodit v podstatě. To je mi k ničemu. Ježišmarja, to je věcí. Teď jsem vyhodil jablko, i když je potřebuji nážat. To je co dobrý. Tak, vy pak jste šulínci. Teda vlastně jenom poslední šulínek proti nám. OK. Tak. Počkej, já tam dám nějaký věci, co nepotřebuju. Dispenzeru. Co to bylo? Že bych vyhrál? Wow, já to vyhrál, oh my god, to snad ani není možný, že bych takhle rychle vyhrál, ten hňup normálně spadnul, nic horšího nemohu dělat jako, ale okej, okej, už jsme začínali stavit doprostřed a stejně hovno, no tak nic, nevadí, snad se nám podaří příště zajít do prostředka. Každopádně já to teďka musím stopnout, protože musím jít na chvilku pryč, ale nebojte, za chvilku jsem zpátky, takže za chvilku si zahrajeme další Lucky Warsy. Za chvilku u vás je to hnedka, u mě je to za chvilku, takže za chvilku zpátky, skoro u vás hnedka, takže zatím. Takže jsem zpátky a myslím si, že zase můžeme zase vrhnout do další hry. Měl jsem teďka takovou jakoby něco jako oslavu v podstatě, oslavu, protože 30. vlastně 11. teďka budu mít svátek, což je teda zítra v podstatě, u vás to zítra, u mě je to pozítří, ale to je fuk. Já vždycky natáčím vlastně videa vlastně těsně vlastně před, nebo tak nějak, jakoby před vydáním den. No prostě zkrátka dobře, 30.11. mám svátek a prostě tyjo, rodiče jedou pryč prostě dneska, no a dali mi prostě dárek už vlastně jakoby dřív, takže tak. No a jeďa, a sakra. Jau, tak nic, tak to se trošku nepovedlo. Ona bydla hnedka vedle mě, OK, tak jdeme ještě jedno dáme. Tak, každopádně prostě rodiče mi dali dárek dneska, což jsou úplně nový sluchátka od Razeru. Já vám je, když tak máte, budete mít je v popisku videa, nebo prostě... No, v popisku prostě videa budete mít, co s tím je, sakra?
Proč se nemůžu připojit? Jak se lagnul server nebo co? A už konečně, už mi to připojilo. Ne, to prdele! Já jsem hňup, na zpátek se let. Dobrý. A vezmeme si zase našeho variora. Tak, super. No prostě rodiče mi dali už úplně nový sluchátka, víte co, úplně, ty, já jsem úplně normálně chtěl ze 2500 nebo kolik stály, ty vole. Nový Razer Kraken, nebo jak on se jmenuje, a když také budete mít v popisku videa jakoby na ně odkaz, když si kliknete na to, tak vlastně vás to přesměruje na stránku, kde si je můžete koupit, nebo teď je budete mít vlastně v pravém horním rohu na obrázku, takový malinkatý obrázek, no nevím jak to. Každopádně se můžeme vrátit zpátky k tomu, k té hře, vlastně kde nám chybí ještě pár lidí. Minimálně jeden, aby se začala hra, tak kde je sakra? Jsme tady dva, mám pocit, a další jeden, dva, tři, čtyři, pět by se mohlo další připojit, no tak kde jste sakra? Ano, už se další připojil, super. Ještě aby to aby mi nepadaly taky ty unlucky bloky, jako víte co, chápete? Ty, který by mě mohli zabít. Tak, pojď. Super. A jedeme, pojď. Něco pěknýho. Dobře, to byl letající blok, ten jsem zrovna nepotřeboval. Oh, beacon! Ten je nám dá tak nějak na dvě věci. Okej, co nám dá teďka tohle? Co? Dobře, černá vlajka. Ne pro černý, ale okej. No tak dělej, co spadneš. Nic. Okej. Nic mi z ní nepadlo. Nějaký železní věci. Tohle a tohle. Okej. Co si tady vememe? A někomu padlo něco speciálního. To bychom taky potřebovali. Tohle je hůlka, takže to nemůžeme využít. Dobře. To můžou jen sponzoři a youtubeři a VIPčka, že jo? Flying pig. Si děláš prdel, ne? Kam letíš, ty blbý prase? Okej. To mi ještě spadne. Dobře, další ptákoviny. Dál. Další ptákoviny. Zase nějaký brnění, okej. Tak nic. A poslední věci, což jsem docela potřeboval. No, každopádně nějaký ty věci bych mohl asi vyhodit. Což bude asi tohle. Co ještě? Levery určitě, redstone torčky, nějaký dveře, tak ničemu všechno. Taky můžu vyhodit, taky. To taky nevyužiju vůbec, no ještě vlastně tohle a tohle. Tak, zbytek jsou nějaký bloky, které třeba můžeme využít při stavbě něčeho, třeba cestičky. Tak, vezmeme si nějaký tady tohleto želízko, to se nám možná může hodit. Možná. Proč se mi to nechce dát do toho inventáře? Aha, už, on to byl nějaký lak. Okej. Fajn. Ty se k nám nestěhuješ, což je dobře. Bezvedná písnička tohleto. Ale to říkám snad skoro o každý písnice, kterou poslouchám při hře, takže tak. No, jak to vypadá? Vypadá to hodně blbě, protože nemůžu najít zatím nic. Tak šup, dělej. A už jsme na konci, takže úplný hodnost toho máme. Fajne. Dáme vypolovat želízko. Tak, super. Kde je ten cápek? Jo, on tam dole. A neviděl ten lucky block jeden, no okej. Okay. Já si nevím vůbec, jestli jsem vůbec všechny bloky ty sakra. Blbá pavučina. Jestli jsem vůbec všechny bloky vzal, že jo, taky nevím. No, asi snad je ano. No, každopádně si můžeme udělat ten méčík. Nemůžeme, nemáme dřevo. Máme si tady to dřevo.
Promiň, houbičko, tohle jsem udělal poprvé v životě, že jsem takhle vyhodil houbičku, ale okej. Cože, to už jsem zase jako vyhrál, jo. To si děláte, prdel. Já normálně vím, jak vyhrávat, dámy a pánové. Vyhrajete tím, že nebudete vůbec nic dělat, stačí přežít. To je úplná nová, prostě novinka, prostě... vlastně, jak vyhrát Lucky Bloky tady na tomhle serveru prostě, nebo i na jiném prostě. Ty vole, stačí, když budete saveovat prostě vždycky, jo. No, už se nemůžu vybrat další kit. OK, dva jsme vyhráli, dva jsme prohráli kvůli Lucky Blokům, ale OK, snad tenhle zase vyhrajeme. Zase jsme tří na serveru, úplně furt samý. 5, 4, 3, 2, 1 a jedem na to. Fuck, to jsem neskočil. Nevadí. Jdeme si pro tady ty placky blocky. O, sakra. Hosana, hospoda, jděte do háje, jděte do prčic. Jděte do hajzlu, já chci přežít. No nazdar, ty zombíku, co tady na mě tak čumíš, co? Chtěl bys mě? Ty hajzle, no pojď si pro mě, pojď. Jejda, to jsem asi neměl dělat, když jsem to ničil. Ale okej, už to asi zase dávám. Jo, už je to dobrý. Fuj, počkej, tohle chci vzít. Dej mi to, já to chci. Kámo, ty vole, co to mám za jumpy? Já mám jumpy normálně, čumte na to, já mám jumpy. Jumpy, dobrý. Tak, co nám dáš ty? Asi úplný prd, co? Nebo něco spadlo ze zhora, no taky asi nic. Dělej, otevři se. Aha, tak nějaký asi lag, že by byl? Jo, je asi lag. To jsme zrovna nepotřebovali, ale OK. Počkáme si krásně, až nám to... A, už. Vypadá to, že skončilo nahoře ta věc, nebo nevím. Kam se to podělo? Tak dělej, otevři se. To je zakra za lag, divnej. To se mi nepáčí. Půjdeme tady dolů, jo. Ups, tak super. Co nám dáš? Tak to jsme zrovna nepotřebovali, protože to se nám vůbec nehodí. Armor taky nevím, potřebujeme to tady tu věc, tak a... Potřebujeme si nějak dostat nahoru. Fuj, teď jsem zase paučný, fuj. Fuj, pavučina. A hele, tady je ještě jedna čestka. Tak super. Oh, další věci, super. Jsem se to týká dostat nějak nahoru. Ty vole, tady ještě zombík? No jo, zase lag. Co to je sakra dneska s tím serverem, tyjo, že vůbec pořád laguje? No každopádně, my se nemusíme bát, nás to prostě nerozhází. Tak, jedeme nahoru. Tady by měla být někde ta, jo, tady. Lucky block. Co nám z toho padne? Úplný hono. Nebo zase lag. No, zase lag. Dobrý, máme té NTčka, super. Když nevím, na co je použiju. No, každopádně, já bych si možná už mohl stavit do prostředka za chvilku. Jenom tady musím ještě něco vyřešit. Jo, dobrý, trefil jsem to. Borec. Tak, teďka ještě. Máme hodně lucky bloků, takže bychom mohli udělat takový cage opening. Lucky bloků. Dobrý. Bereme želízko. Jau, co to je, sakra? To úplně nenávidím, když se takhle to lagne a najednou se potom objeví ty bloky a pak mě to celýho zamáčkne, prostě to úplně nenávidím tohle stát, jo. No, každopádně můžeme jít zase ještě trošku níž, nevím, jestli tady je nějaký dia nebo něco takovýho, to nevím. Právě, takže se jdeme podívat. Já se říkám, že poslední dobou ani ty písničky prostě nepotřebuju, protože mluvím pořád, protože nemám, prostě mám obrovskou zásobu slov najednou, mám úplně o čem pořád mluvit, takže ani nepotřebuji ty písničky, aby mi tady pořád hrály. No každopádně, ty písničky tady asi nechám, nebo nevím, jestli nemám dát pryč, nebo takhle, když tak mi to napište do komentářů, jestli byste pořád chtěli poslouchat ty písničky při tom, jak mluvím. Prostě jsem už takovej plzeňák, no prostě klasický, protože každý plzeňák, nebo v podstatě skoro každý plzeňák tak mluví,
takhle rychle jako já prostě, víte co, jako bude split, ty vole. Mě to pé lítá prostě z rtů, z pusy, prostě pořád a pořád, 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 pořád musím mluvit. Sakra, co to je zase koně, chuj. Sedlo, úžasné, padly mi do toho sedla ještě. No takže si můžeme osedlat i nějakýho toho koně, ještě řekni ty vole. Mám GTA 5, píše nějaký cápek. Tak to se máš, jsi velký kluk, já by... Ježišmarja, už jsem zase umřel, jako fakt? No každopádně já bych docela chtěl GTA 5, že jo? GTA 5 je bezvadná, ale... Tohle bylo naše? Ne, tohle není naše. Ten kokot má nad sebou železnej a diamantový blok a on je nechce, ten hňub. No tak to je vůl. No každopádně, já bych docela chtěl GTA 5, ale nemůžu si je koupit. Za prvý na to nemám peníze a za druhý na to nemám počítač. Kdybych si koupil GTA 5, tak by se mi se nerozjel, protože minimální procesor, tak musí mít i 3, což taky nemám ještě zatím. No, každopádně, já nevím, co dál ještě říkat, asi se vrhneme na další hru. No, tak pojďte drobečkové, jdeme hrát, ne? Jo, jdeme semka. Ho, přišel jsem semka jako osmej, ho. Teďka to bude hodně silná hra, si myslím. Protože nás tady je 8 na 8, teda no, všichni proti všem, že ano. A malem jsem se semka nepřipojil jako 8, protože už tam skákal vlastně do toho portálu ten jeden. Tady mohl být tady dřív než jak já. Tak jdeme na to. Jsem taky potřeboval, tak super. Tady máme nějaký ještě lucky blowček, no jasný. To se nám taky docela možná ještě hodí. Tady si taky máme nějaký ty věcičky. A-oh. Někdo dostal pěknou věc, když se takhle ozve tohleto. Tak co je tuto? Lucky Potion, ten se nám velice, ale velice hodí. Protože když ten... tak to proto si taky půjdeme nějak někdy. Nic nepadá, nic. Nikde nic? Tak nic asi no. Čo, dej nám něco pěkného. Pozor, Lucky Sword a Lucky Potion, tak to je prostě, tohle je prostě, dohromady je to fakt úžasný, musím říct, dneska se mi nějak zadařilo najednou, aha, takže něco padá ze zhora, koukám, asi, nevím. Ježišmarja, to si děláte prdel, ne? Já si umřu. Pane bože, já to přežil. No to si děláte prdel, ne? Já to přežil se srdíčkem a půl. WTF? No každopádně bych se mohl nějak nažrat a dohýlovat se bych potřeboval. Ty krásko, jestli to přežiju a dostanu všechny, no tak budu prostě machr prostě, protože toho jsem fakt nečekal, že z toho vypadne láva. Tak zmizni lávo, tebe nemám rád. Tak a pojď něco pěknýho. Hele, tak tohle se mi taky docela líbí, tady máme další Lucky Potion, takže už máme dva na dva lidi, že jo? Tady máme nějaký Potion of Heal, ten si vezmu rovnou hnedka teďka. Protože potřebuji vyhýlit. Wow, tak to jsem trošku nečekal, že udělal se tuto. Ale ok, dobře. Máme se ještě něco? Tohle se nám moc nehodí, spíš na zapálení. Dobře, tady se toho bojím docela. Protože... Tam, jo, já jsem si to myslel, padne něco špatného. Já jsem si to myslel. Aj, tak. Pojď ještě, pojď mi. Hůlka z TNT, to jsem nepotřeboval. To si děláš prdel. No tak tebe se bojím, chlape, tebe se bojím jako nikdy prostě, teďka se hodně bojím, protože se bojím tebe. Kámo, ty jsi hodně blízko a asi po mně hnedka půjdeš, protože jsi celý diamantovej. Já se tě bojím, bože, no tak. Dáme šťastnou kostku. O, nějaký brnění, super. Ale spíš by to chtělo diamantový. Tebe se já bojím, kámo, ne, ty na mě asi nepůjdeš, což je dobře, takže bych se měl ještě držet, ještě chvilku, pojď, šťastná kostka. No tak.
Nic mi nepadlo. Tak to je špatný, to je špatný. Teď padne něco velkého, protože... Ty krásko. Já úplně nemám teďka prostě slov, protože nevím, co mi z těch dvou padne. Tam ještě jednu. Koně, super. Není úplně nic super, ale okej. Okay. Beru to potaz. Ježiš, kytičky, nechci. Fuj. Meloun. Jdeme rychle prostě dávat. Jdem. Dobrý, nějaký věci. Hlavy. Enderperly, pojď. Pojď mi, dělej. Vles tam. Pozor. Teď jsem mal, už jsem se opadal jakože z kapu. Honem, pojď ty enderperlo blbá. Dělej. Dobrý, on ke mně asi nepůjde. Ne, ke mně nejde. On se rozmýšlí, kam půjde asi, nebo já nevím, co dělá. Tohle vyhodím, tohle taky. Tohle vyhodím. Co ještě vyhodím, tyjo? Hůlku nemůžu použít. Tohle mi tak nějak na dvě věci. To taky nechci. Glass nepotřebuju. Invisibility. Šišmarja, co ještě nepotřebuju. Tohle všechno může jít do prčic. Tak, super. Vememe si ještě tady ty kytičky a všechno. A všechno to prostě musíme vyházet. Ach jo. Tak, šup, vylez, honem pryč, taky pryč, enderperlu si, do prdele, tak, no tak dobrý, aspoň, že to bylo invisibility, kdyby to bylo něco horšího, tak by jsem se asi posral. Tak, vulka nemůžu použít a to je asi tak všechno. Tohle to taky vyhodím, to je mi na dvě věci, zase říkám. Tohle si vemu a ještě by to chtělo nějaký další, jakoby, želízko. Tak, ukaž se, tebe už jsem otevřel, super. Tak, a železo. Nemáme železo. Železo nemáme, to je špatný, to je hodně špatný. Někdo mi píše ahoj, no tak ahoj, no. Zahrajeme si to. Co, já nevím, co si zahrajeme. Kámo, musíš na mě mluvit normálně česky. Já nevím, o co ti jde. Myslím, Rock of Ages, nemám Rock of Ages, ty vole. Ty krásko, to je strašný, tyjo, tyto, když vás někdo pozve na hru, kterou vy zrovna nemáte, to se mi ale už stává hodněkrát, jako, stalo se mi to hodněkrát, tohleto, že mě prostě kámoš pozve na hru, kterou já osobně vůbec nemám. To je smůla, no, hold. Moment, já mám puštěnou... Muzik? Nemám. Jubox taky vypnu, ten tam nechci mít vůbec. Tak a my jdeme teda asi zpátky nahoru. Mám takový pocit matnej, protože já potřebuji vykopat tady ty, jak se to jmenuje, diamanty. Já nemám žádnej... Počkej, co mi furt píšeš? Čau, zahrajeme si to, myslím Rock of Ages. Nemám. To asi nevykopuju to kamenem. Ale máš, nemám. Co tady chceš, ty hňupe? Pozor. Tak to byl úplnej hňup, koukejte na to, já jsem se nekoukal a on spadnul sám. No tak to nemyslí vážně tuto. Ježíš Maria, no tak to jsou věci na dvě věci, prostě tuto jako, vážně? Vážně mi tuto musí padnout hobičkař.cz, aha. Můžeme někoho pojmenovat hobičkař.cz, aha. No, každopádně bych se mohl chyt pro ty dvě želízka, oni tam jsou dvě už, ty krásko, Tak to je ghoul, to je goal prostě, nebo cool goal, no nějak něco podobného jsem chtěl říct, ale okej.
Tak ještě vejš. Ještě musím kousek. Tady už je to dobrý. Tak, teďka už se můžu stavit nahoru. Tak, pojď sem želízko. Dobrý, máme jedno železo, teď ještě druhý železo. Super, teď se musím ještě dostat dolů, ty vole. To bude ještě taky namáhavý. No počkat, vlastně my máme... Nemáme vodu, tak nic. Myslel jsem si, že máme vodu. Nemáme vodu. Jaj, jejda. Dobrý, to by nám nemělo nic ubrat. Dobrý. Jo, dobrý, žijeme. Žijeme, to je hlavní. Tak, tady máme železo, tady máme dvě zlata, tady je další, teda to není železo, to je to druhý. To druhý než je železo, to je diamant, tak, to je ono. To jsem chtěl říct, tak, teďka si teda uděláme nějaký ty věci. Tak, super. Co potřebujeme hlavně? Hlavně potřebujeme kalhoty. Ty se nám nikdy nemůžou spavnout. Nebo vlastně můžou, ale to je fuk. Každopádně se musíme nějak vyhýlit. Nemáme vůbec jídlo. Nemám vůbec jídlo. Já nemám jídlo. Kam jsem dal jídlo? Mám jídlo, mám cookies. Cookies. Koukneme, jestli není někde nějaký nepřítel. Nepřítel nikde. Nikde není spatřen, OK. Počkáme chvilku, až se nám dobijou srdíčka, ale tohle je hrozně dlouhá hra. Takže tohle hrou nejspíš už dneska skončíme. Tamhle vidím, že je nějaký pavouk. Ten se mi moc nezdá. Oh ne, už zase. Už zase vyslajmové zaselný. No tak pojďte vy hajzlové, pojďte si pro medvěda. Teda pro medvěda, vás spražím svým mečhandem. No pojďte, pojď. Vy se mi neschováte. Já vás najdu, ty uhni. Vy tady něj nepotřebuji mít. Nebudu jako Martin na bílém koni, ty vole, hm? A budu černý Martin na hnědém koni, ne, ještě řekni. Ty vole, tak pojďte, jo, tady asi už nikdo není, takže fajn, jdeme na další kostičku. Hele, lavičko, no tak to se nám moc, jakoby, nevím, jestli se nám úplně hodí, ale OK. Nějaký melounek, co dál? Ježišmarja, tamhle se nám vykutálela jedna tohleta kostička z toho, z té kostičky, takže fajn. Tak, ukaž, něco pěknýho. Zase kostička, co to je sakr dneska? S těma kostičkama. Ježišmarja, co to je? No, asi to nechám bejt, teďka tu druhou. Jako fakt? Nic z toho nechci nic spadnout, to je divný. Dobře, tak nic z toho nepadá, OK. Já půjdu každopádně k tomu kamarádovi tady jednomu. Jojdo, fuj, tento tady má hnusně udělaný. Tady má nějaký ten, tátáně, vlastně nepotřebuju. Já si vezmu od ní tady ten blokindo. Co ty tady děláš? Pijavouku. Unlucky spider, ty vole, jak ještě, že se mě nedotk. Hajzo. No nic, kde máme vlastně? Já jsem si to vlastně tam nechal. Já jsem hňup. Já jsem noob, počkat, já se musím dostat zpátky na moji planetku, na moji ostrůvek, tak, já tady jsem si vlastně nechal tady ten, tady tu věc, uděláme si železnej ten krumpáč, ten potřebujeme nutně a budeme si vydolovat ty, jak se to jmenuje, diamanty, tak, šup, jeden, šup, druhej. No, to zlato sám taky může jakž tak hodit, že jo. Tohle se vezmu zpátky. To, jak říkám, tohle to je hodně dlouhý díl. Teda hodně dlouhý díl, hodně dlouhá hra. Až moc možná, že by... Tak tohle se vezmu sebou. Tak. Půjdeme někam, někudy. Čekat moment.
tohle si vemu. Proč se mi nechce z toho spadnout nic, to je divný nějaký pošahaný. No, každopádně svememe další tady ty věcičky. Nějaký se iron, nějaký zlato, tady další iron, tady nějaký uhlí a jdem si to všechno vypálit. Tak, tady máme block of coal, jako fakt, 8 block of coalů, OK, takže tady máme nějaký věci. A šup, honem, musíme se dostat co nejdál prostě tady, tyve. Mám 4 diamanty, to nestačí, to vůbec nestačí na chest plate, takže... Kde máme další ostrůvek? Hned tady vedle, koukám, že tam asi nikdo nebude. Takže se tam asi zkusíme podívat. Aha. Tak tady byl asi nějaký bum bum někdo udělal. Bojím se, že tady asi nic nenajdeme. Dobře, nebudeme to nijak hrotit. Půjdeme teda tudyma. Půjdeme teda vlastně jakoby dál na další ostrůvek. Snad nás nikdo nesestřelí, to by bylo hodně blbý, když máme ty lucky pojišny a lucky sword. Tak pojď. Tamhle vypadá, koukám, že už někdo je. Tak ono mi z toho padají jenom takhle ty lucky bloky, tak to asi nepůjde jinak. No. Tak pojď. Tak, super, to se nám může hodit, tady ty diamanty. Zbytek asi už ani nepotřebuju. A jdeme zase pryč, jdeme zase na zpátek, jak jsme byli vlastně do našeho mainu. Teda vlastně do sousedského mainu, když tak řeknu. Honem. Už jsme teda našli toho jednoho, který ho potřebujeme zabít, který po nás nejspíš už i půjde. Tak pojď. Že ty goldy si dáme, protože ty místy taky potřebujeme, tak dáme si nějaký železné bodky a železnou helmu. Vlastně ty goldy my ani nepotřebujeme, když tak vemu. Takže já vlastně už můžu jít, vlastně už vůbec nic nepotřebuji, akorát vlastně ten crafting bych mohl potřebovat. Takže ten si určitě rozhodně vemu. Tohle nepotřebuju. Tak, a jdeme na to. Jdeme vlastně si ještě za jedním sousedem. Vlastně za... Teďka jdeme na můj main. A půjdeme za tím druhým sousedem. Tak, tady je. Doufám, že mě nikdo nepronásleduje. To bylo nemilé. Tak, šup, pojď. Tam máme jenom Betty a Danko proti nám je už jenom. Takže jdeme na to, pojď. Oh, Betty prohrála. Což znamená, že už nám chybí jenom jeden jediný, aby jsme vyhráli. A já doufám, že použiju ty dvě věci. Doufám, že tady jsou tyhle ty diamanty, ale třeba už jenom dva. Ale ne, oni tady už nejsou. A sakra, no tak to ne, to mi děláte na schvál, ne, ty vole. Já budu muset jít ještě kousek dál, tak to je dobrý. To je dobrý tohleto, to se mi fakt líbí, tuto ty vole. Já budu muset jít ještě dál, no, tady tu tomu dalšímu. Do prostředka nepůjdu, tam se mi nebude líbit.
v tom sestavě, že takhle. Tak pojď, ho nepojď. Už mám jen Danka proti sobě, který ho chci zabít ručně prostě. Lucky Poisonem a Lucky Swordem. Ale k tomu potřebuju nějaký ty... Hele, diamant. Diamantový blok, oh my god! Tak jo. Teď už máme dost diamantů, teď vlastně tady máme ještě další diamanty, takže si je taky radši sebereme. A můžeme si udělat ještě něco diamantového možná. Tak fajn, kde máme tu tohleto? Takhle. Uděláme si ještě takhle. Tak. A můžeme jít do boje. Teď ale nevím, který byl ten Danko. Já si asi půjdu semka, abych věděl, jestli není nahoru tady, anebo je vážně už v tom prostředku. Tak každopádně nemám žádný jakoby už jídlo, což je taky problém docela. Tady je nějaký golem. Tak tohle nepotřebuji, tím se nemůžu stavit. Myslím, sandstone, tak postačí. Tady děláš ty goleme, nepůjdeš po mně, že ne? Tak. Tady to vypadá, že nikdo není. Ten bude asi veprostřed ten poslední. Což by mohlo být docela problém. Aha, tady seš ty hajzlíku. Sakra, co to je? Je one shot, one kill a vyhráli jsme. Dámy a pánové, já jsem věděl, že to bude on. A takhle jsem ho vlastně celkově takhle obešel. Ty krávo! Lucky prostě swordem a Lucky poisonem. One shot, one kill, no luck, just skill. Dámy a pánové, já vám děkuji, že se slídili toho video až do samotného konce. Pokud byste chtěli vidět, já vám děkuji, že se slídili toto video až do samotného konce. Pokud se video líbilo, nepamatujte dát like, případně odběr, případně komentář. Já budu za všechno moc rád a uvidíme se nejspíš u dalšího videa. Příště už to bude asi z Pixelmonu. Ovšem nevím, jestli z červeného nebo žlutého, protože červený se restartoval. To jsem chtěl ještě jenom takhle říct. Já s vám teda už loučím. Ještě jednou, pokud se video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář. Všechno je správně. Všechno se mi líbí a všechno bude znamenáno. Každopádně se s vámi už konečně loučím. Tady jako vždycky, hobičky s vámi a čus!